V Jeřetíně pod Bukovou stál roubený dům a v něm žil sklář. Narodil se mu syn, který dostal jméno Daniel. A s příjmením Swarovski udělal díru do světa. Copak šikovný, to by byl i starý pán. Tak ji naučil dost i Daniela, který si odsloužil dvouleté učení právě jako brusič skla. S otcem vyráběl kameny s ručně broušenými fazetami a směděnými spínadly, které se usazovaly na šperky, hřebeny do vlasů a další dámské módní doplňky. Daniel viděl, že o zboží je zájem a byl by ještě větší, jen stíhat víc vyrábět. A tak si sedl a po nocích nakreslil průmyslové zařízení, které umožnilo broušení kamenů křišťálových šperků s nepřekonatelnou přesností. Bylo mu 29 let a psal si rok 1891. Co bylo dál? Daniel hledal místo, kde by se jeho nápady uplatnily nejlépe. Čechy byly tehdy součástí Rakousko-Uherska a tak se z Jizerských hor přestěhoval do Tyrolu. Bylo tam dost přírodních zdrojů energie pro jeho nápady. A jeho tři synové se neodrodili, ale pomohli mu založit vlastní závod na výrobu křišťálů, aby mohli vyrábět co nejčistší vlastní surovinu pro broušení. A se svými ženami pokračovali v rodinné tradici. Příběh jako z televizního seriálu, přesně tak. Swarovski je dnes jméno, o kterém si povídají všechny takzvané celebrity. Lepí si na pupík jeho křišťálové tetování. Mnohé hollywoodské hvězdy nosí na Oscary Swarovského kabelky. Sbírají křišťálové figurky pejsků, myšiček, kominíčků a autíček a doma si staví na stůl jeho sklenice na šampaňské, vázy a svícny. Český sklář zvítězil na celé čáře.